třeba do naší čakry, do celého těla. A když se na ní budeme dívat, zmizí okolí a my máme jenom dokonalost této barvy a ten pohled pohltí to, co nás před chvíli trápilo. Tady tu terapii se žlutou svíčkou můžeme dělat několikrát denně, protože na to budeme mít víc času, protože se léčíme a opět nás u toho nebude nikdo rušit. Tak, teda je zajímavá, ale nakonec ta nižná fialová. Fialová barva je mystická barva. A my občas máme takový potřeby, máme pocity intuice, šestovky. Teď si s tím nevíme rady a je to takovej zvláštní pocit, jako kdybychom něco věděli a nemůžeme to vyjádřit. K tomu je určená fialová svíčka. Je tam nádech čistoty, no. Mystiky a trošku je rožka tajemná. Tak, jestli na tebe můžu sednout. Já tady jenom na okraji řeknu, že se používá i